Takže čau lidi, tady Mára a natáčíme další video s nožema, ale máme jich trošku víc. Tak, tady ten nůž už jste viděli, to je ten vojenský útočný nůž, tak bajonet. Teď to je hodně podobná kopie, ale mají jiný design čepelí. Teď to taky vidíte, to je karambit ze hry Counter-Strike, to je kryt na něj. Tady to je batmanský nůž, ten jsem koupil z bazaru. Tady to je ten útočný nůž, to je vojenský útočný nůž. Tady to je prostě nůž na houby nějaký. Tady to je taky vojenský nůž. No co je vůbec? Jo, tady je na přeřezávání pásů. A tady to je taky jenom nůž na houby. Tady jsou kryty. Tady je kryt, tady je kryt a tady je ještě kryt. A budete hlasovat do komentářů, jaký z těch nožů se vám nejvíce líbí. Tak asi čau.